Ano? Vaše císařská milosti už dorazil. Ať jde dál. Výsosti. Máte to? Samozřejmě. Na sklonku 16. století koupil císař Rudolf II. Velmi zvláštní rukopis. Jeho stránky pokrývaly stovky podivných vyobrazení. Text nikdo nedokázal přečíst. Císař si byl jistý pouze jedním. Právě získal nejzáhadnější knihu světa. A tentokrát se zjevně nemýlil. Ten rukopis je považován za svatý grál historické kryptografie. Za nedobytnou šifru, která vytrvale odolává i těm nejgeniálnějším mozkům naší planety. Text se nepodařilo přečíst ani nejlepším světovým dešifrátorům, ani supermoderním počítačům. Pokusme se tedy s pomocí expertů na různé obory alespoň poodhalit roušku této fascinující záhady. Speciálně pro tohle natáčení se nám podařilo zapůjčit jeho přesnou muzeální repliku. Po Rudolfově smrti v roce 1612 se kniha dostala do rukou jednoho z císařových lékařů, Jakuba Horštického Stepence. Později rukopis získal alchymista George Bareš a odkázal ho rektorovi Karlovy univerzity Janu Markusi Marcimu. V jeho knihovně nečitelný text prý zbytečně zabíral místo. A tak ho v roce 1665 poslal proslulému jezuitskému učenci Atanáziu Kircherovi do Říma. Praha tak přišla o jeden ze svých nejtajemnějších pokladů. Pro moderní svět rukopis objevil americký antikvář Wilfried Voynich. V roce 1912 ho odkoupil od italských jezuitů a podrobil prvnímu zkoumání. V textu objevil 30 různých znaků. Všechny měly svoji unikátní podobu a nepodobaly se žádnému známému písmu na světě. Ale jejich počet naznačoval, že jde o prostou záměnu jedné abecedy za jinou. Naděje na snadné rozluštění se ovšem brzy zhroutila. Na všechny strany rozeslané kopie se pokoušeli přečíst nejlepší kryptologové 20. století. Nikdo z nich neuspěl. Shodli se jen na statistickém rozboru. Použil autor pro nás sice neznámé, ale přece jen někdy někde používané písmo? Nebo si vytvořil vlastní sadu specifických znaků? Jde o prostý záznam, nebo je text důmyslně zakódován? Co všechno lze vyčíst z jeho podoby a formy? Světlana Francová z České grafologické komory zkoumala rukopis pohledem písmoznalkyně. Ten pisatel měl v sobě opravdu velkou míru sebedisciplíny, což svědčí o to, že ten pisatel skutečně měl tu svoji jakoby předlohu, tu šifru měl zvnitřněnou. To znamená, neskládal vlastně ta slova z jednotlivých písmenek. Jo, bylo to něco, co je vlastně už pro něj vlastní. Vyskytlo se podezření, že šifru nelze rozluštit jednoduše proto, že neexistuje. Text je nahodilým shlukem vymyšlených znaků, které nedávají žádný smysl. Ilustrace byly přidány, aby se zvýšila atraktivita. A tak dílo je pouze promyšleným podfukem. Jazykovědci tuhle možnost ale vylučují. Rozhodně se dá říct, že vlastně to písmo je velmi obratné, zručné, takže takovéhle písmo nepořídíte. To není otázka nějakého krátkodobého rozmaru nebo nějaké kratochvíle. Ten pisatel se tím písmem opravdu musel naučit psát a je v tom velmi zručný. A to, co řídí ten jeho pohyb, je opravdu velmi synchronizovaný sled, vlastně kaskáda jakoby jednotlivých pohybů, které na sebe navazují. Na fakultě elektrotechniky a informatiky Technické univerzity Ostrava
se stejnou záhadou zabývá profesor Ivan Zelinka. Živojničův rukopis obsahuje asi přes 33 tisíc slov, kde zhruba přes 7 tisíc slov je unikátních. A co je signifikantním znakem této knihy, je, že ji do dneška nikdo nerozluštil. Tudíž se naskýtají dvě teorie. Buď je ta kniha šifrovaná, nebo je nešifrovaná. To znamená, je psána v nějakém jazyce, anebo je ten jazyk zašifrovaný. A my se zabýváme analýzou tohoto textu s různými metodami, než bychom měli cíl přímo tuhle knihu dešifrovat, to se ukáže časem. Spíš nás zajímá, jaký ten text má vlastnosti a čemu by se mohl blížit, jaké rodině jazyku a jestli je to šifrovaný nebo nešifrovaný text. Znamená to, že Vojničův rukopis je psán nějakým používaným, ovšem možná již dávno zapomenutým jazykem? A pokud ano, jakým? Profesor Zelinka se tuto záhadu pokouší vyřešit s pomocí supervýkonného počítače. V podstatě naše ideje jsou takové, že ten Vojničův rukopis je teda asi otevřený text, ale abychom tohleto potvrdili, tak musíme provést mnohonásobně víc simulací podobného typu plus další metody a udělat vzájemnou komparaci a na to potřebujeme obrovskou výpočetní sílu. A je propojený s celým světem? Ano. Tudíž naše výsledky, výsledky jiných výzkumů, které nebyly dělány v rámci VŠB, ale zahraničních výzkumníků, velmi silně poukazují, indikují možnost, že ten Vojničův rukopis je psán v nějakém nám zatím neznámém jazyce nebo zapomenutém dialektu, který je přelížen a třeba leží přímo před našima očima. Přestože tento počítač patří mezi nejrychlejší na světě, i tak si výpočty vyžádají nějaký čas. Pokud se vědcům podaří odhalit, jakou řečí je rukopis napsán, budeme mít větší šanci zjistit, kdo ho vlastně vytvořil. Naše pátrání v tuto chvíli ale obrátíme jiným směrem. Spisovatel a záhadolog dr. Arnošt Vašíček má svou vlastní teorii o vzniku a významu tohoto unikátního díla. Text doprovázejí stovky fascinujících ilustrací. Procházíme-li stránku po stránce, nacházíme velmi zvláštní detaily. Některé vypadají, že jsou záměrně utajeny a právě v nich se zřejmě skrývá klíč k tajemství této knihy. Podle ilustrací lze Vojničův rukopis rozdělit do 6 kapitol. První představuje velmi podrobné, do detailů propracované zobrazení rostlin. U každé je doprovodný text. Velmi to připomíná staré rukopisné herbáře. Jenže sotva zkušený botanik začne listovat jednotlivými stránkami, zachvátí ho panika. Ani jednu z rostlin nelze spolehlivě určit. Jejich květy a listy se liší od flóry, kterou známe. Tak kde je autor viděl? V druhé sekci je zobrazen téměř úplný soubor jednotlivých znamení zvěrokruhu. Množství kruhových nákresů, znázorňující slunce, měsíc a hvězdy a několik abstraktních, pravděpodobně kosmologických vyobrazení. K největším mystériím této části patří toto zobrazení hvězdné oblohy. Je to mléčná dráha nebo mlhovina v Andromedě, která ovšem byla objevena až po vzniku Vojničova rukopisu. Třetí oddíl nám spolehlivě vyráží dech. Skupinky nahých žen jsou ponořeny do nádrží s jedovatě zelenou tekutinou. Zdá se, že nejde o přírodní jezírka, ale uměle vytvořené nádrže. Někdy jsou vzájemně spojené v patrech nad sebou. Ženy sjíždějí z jedné obří vany do druhé jako na tobogánu. Jde o léčivé koupele v minerální vodě? Či v nějaké bylinné lázni? Australský badatel Stephen Skinner se domnívá, že na obrázcích jsou vyobrazeny společné židovské lázně mikve, které se v ortodoxním judaismu používaly po tisíce let k rituálním očištění žen po porodu a menstruaci. Do Vojničova rukopisu je prý zakreslil židovský učenec s velkými znalostmi léčivých bylin. Skinner svou hypotézu opírá o naprostou absenci křížů a dalších křesťanských symbolů.
Já jsem přesvědčen, že to tvrzení je mylné, protože hned na několika místech rukopisu nacházíme odkazy na různá světová náboženství. Je tady svastika, věže křesťanských kostelů, minaret a dokonce kříž, který svírá jedna z koupajících se žen, takže určitě nejde o ortodoxní židovku. Otázkou je, proč jednotlivým lázeňským scénám dominuje přemíra záhadných technických prvků. K některým nádržím vede složitě tvarované potrubí. Ženy mají své ruce vložené do trubic či bání, z jejichž obou konců cosi tryská. Je to nějaká tekutina, proud vzduchu nebo jakýsi druh záření? Snad bychom to vše mohli chápat jako směs symbolů, kterým nerozumíme. Ale krátké, často jednoslovné popisky u těchto technických prvků budí dojem, že jde o návod, že přes veškerý fantastický nádech máme co dočinění s přesným popisem konkrétní situace. Tento pocit ještě umocní krátká čtvrtá část s propracovanými nákresy. Pátý oddíl se vrací k rostlinám. Představuje ve velkých detailech různé druhy kořenů, listů a květů. Vedle skupinky obvykle stojí odlišně velké i jinak tvarované a zdobené dózy či nádobky. Je to názorný návod na přípravu nějakého lektvaru. Něco jako pokyn, vezmi směs těchto rostlin a zpracuj je v nakreslené nádobě? Poslední šestou část tvoří 12 stránek téměř souvislého textu. Podle názoru některých vědců jde o recepty. Všechny tyto ilustrace dokazují, že autor se velmi zajímal o rostliny a měl znalosti z astronomie a z astrologie. Tyto tři obory potřeboval znát především lékař nebo lékárník. A další stopa nám naznačuje, jaká asi byla země jeho původu. V celém Vojničově rukopisu je zachycen jen jeden architektonický detail, jehož původ můžeme spolehlivě vystopovat. Věžičky na cimbuří tohoto hradu jsou vykrojené do tvaru písmena V. Takové se na přelomu 14. a 15. století stavěly převážně v severní Itálii. Pocházel náš neznámý právě odtamtud? Na folii 79 nás spolehlivě zaskočí mořská panna. Hodí se tady jak pověstná pěst na oko. Její výskyt je v celém tom rukopisu naprosto ojedinělý. Já předpokládám, že tedy musela mít velmi velký význam. Na celém světě jsou napůl lidské a napůl rybí či hadí bytosti spojovány nejen s vodou, jeskyněmi a podzemím, ale především se zasvěcením do velkého tajemství, s utajeným prastarým věděním. Mořská panna ve Vojničově rukopisu nepřerůstá v rybu již v pase. Zcela jasně rozpoznáme klín a část nohou, které se derou ven z rybí poloviny. Někoho snad napadne, že ta ryba ženu poliká, ale Arnošt Vašíček má jiné vysvětlení. Toto zvláštní zpodobnění představuje vílu Meluzínu, kterou Lucemburkové považovali za pramáti svého rodu. Kletba ji každou sobotu měnila v podivného křížence. Asi není náhodou, že vyprávění o Meluzíně se začalo šířit krátce předtím, než vznikl Vojničův rukopis. Historik Marek Zagora se specializuje na literární a výtvarná díla z doby Václava IV. Skutečná historie o Meluzíně pochází z roku 1393 a autorem byl Jan z Arasu. Jako u nás, když se řekne Meluzína, tak my máme tu představu třeba nějakého větru v komínu, ale ve skutečnosti, nebo ve středověké skutečnosti, to byla víla, která byla dcerou skotského krále Elinase a jeho manželky Presine. Ta své dcery proklela, no a zrovna Meluzína musela každou sobotu snášet to, že byla proměněna od pasu dolů v hada. Představuje mořská panna ve Vojničově rukopisu Meluzínu, která byla v Čechách obvykle zobrazována právě s rybím a ne s hadím ocasem? Pokud ano, kde se autor s touto neobyčejnou podobou víly seznámil? Co se týče Lucemburku, kteří byli pyšní na ten svůj původ, tak víme, že určitě jeden z opisů historie o Meluzíně Jana z Arasu měl Jošt Lucemburský, moravský markrabě. Nás ale zajímá
Především Václav IV. A jeho velkolepá knihovna, zda on mohl tento rukopis vlastnit. Nedochovala se o tom žádná písemná zpráva, přesto lze předpokládat, že v jeho knihovně tento rukopis nechyběl. Pokud tato postava opravdu představuje Meluzínu, pak se autor Vojničova rukopisu o její existenci mohl dozvědět pouze od některého z Lucemburků. Musel mít tedy k tomuto slavnému rodu velmi blízko. Podle všech těchto indicí hledáme tedy muže, který měl všech 5P pohromadě. Proslul svými znalostmi botaniky, používal byliny k léčení, pocházel z Itálie, přátelil se z Lucemburky a prožil alespoň část svého života v letech 1404 a 1438, kdy Vojničův rukopis vznikl. Najdeme ho? No, možná snadněji, než bychom čekali. V druhé polovině 14. století žil v Praze mladý italský lékárník a botanik Angelo z Florencie. Usadil se poblíž chrámu svatého Jindřicha na místě, kde dnes stojí hlavní pošta. Hned u domu založil rozsáhlou zahradu, která ho záhy proslavila po celé Evropě. Říkalo se jí Andělská. Prokazatelně jí navštívil i básník Francesco Petrarca a další slavné osobnosti. Angelo kromě zeleniny a ovocných stromů pěstoval rozmanité léčivé a vonné byliny, spoustu květin i okrasných keřů. Podle dochovaných záznamů většinu druhů nikdo nikdy předtím neviděl. Angelo se brzy stal dvorním apotékařem. Na jaře roku 1360 mu Karel IV. Udělil milost nepodléhat žádným jiným soudům, jen samotnému králi. Přízeň trůnu neskončila ani Karlovou smrtí. Angelo zastával úřad dvorního lékárníka i u jeho syna Václava IV. Nikdo jiný nesplňuje tolik nezbytných podmínek k autorství nejzáhadnější knihy světa jako Angelo z Florencie. Učenec s výjimečnými znalostmi botaniky, astrologie a astronomie, lékárník využívající neobvyklé postupy k přípravě nových léků a důvěrník panovnického rodu Lucemburků. Muž žijící ve správný čas na správném místě a dost bohatý na to, aby si mohl koupit drahý pergamen a suroviny k výrobě barevných inkoustů. Vojničův rukopis oplývá ilustracemi neznámých rostlin. Angelova botanická zahrada udivovala množstvím jedinečných druhů. Nikde jinde je nebylo možné spatřit. Tak odkud je Angelo vzal? Chtěl předat veškeré své znalosti vyvoleným nástupcům? Bál se, aby cenné informace nepadly do rukou konkurence, a proto své dílo napsal sice neznámým, ale přece jen přirozeným jazykem? Okultní spisovatel Gustav Meyrink napsal, že Angelo z Florencie byl členem tajného mystického bratrstva Sadbai. To působilo v indickém Allahabadu a v 7. století vyslalo skupinu mnichů, aby po celém světě pátrali po místě, kde lze překročit práh. To znamená, měli najít jakousi anomálii, jakési výjimečné místo, kde neplatí fyzikální zákony a kde lze přestoupit do jiného, chceme-li, paralelního světa. To se jim údajně podařilo. Našli takové místo na břehu Vltavy a podle přesně daných pravidel tam založili město. Tuto představu nezrodila výhradně spisovatelova fantazie, jak by se mohlo zdát. Gustav Meyrink si od roku 1893 dopisoval s velmistrem anglické lože Sadbai. A právě od něj se dozvěděl, že bratrstvo působilo v Praze ještě na počátku 18. století a jeho posledním velmistrem byl hrabě Špork. Ve světle této informace možná není náhodou, že právě hrabě Špork zakoupil pozemek, na kterém původně stála Andělská zahrada. Založilo tedy Prahu skutečně tajné bratrstvo Sadbai? Allahabad, dnešní Prayagraj, je jedno z nejposvátnějších měst celé Indie. Až do 19. století neslo název Prayag. Souvislost s Prahou nelze přeslechnout.
Osadníci často pojmenovávali nová sídla podle svých dřívějších domovů. A přehlédnout nelze ani další souvislosti. Jedním z nejdůležitějších rituálů védského náboženství byla Ashvamedha, oběť koně. Pokud se nějaký mocný indický rádža chtěl stát vládcem celého světa a získat titul Chakravartin, vybral bílého koně s řadou božských znaků a vypustil ho do krajiny za doprovodu početné ozbrojené družiny. Kůň si mohl volně pobíhat, kam chtěl. Dostal-li se na území cizího vládce, musel tento panovník uznat svrchovanost rádži provádějícího Ashvamedhu. Podle Kosmovy kroniky také kněžna Libuše vyslala k budoucímu králi Přemyslu družinu, která následuje jejího Bělouše. Superpočítač na Technické univerzitě v Ostravě může poodhalit některá tajemství spojená s Vojničovým rukopisem. Kolega v Brně vzal vlastně knihu Starec a moře, mimo jiné, které zkoušel v více než 100 jazycích a použil fraktální geometrii na to, aby počítal četnost výskytu jednotlivých entic slov. Šlo to takhle. Ty šedé body, světle šedé body jsou ty knihy Starec a moře a ty červené body jsou Vojničův rukopis. A ten leží přesně svými fraktálními vlastnostmi v knihách, které jsou psány otevřeným jazykem neboli srozumitelným nešifrovaným textem. Když jsme si zobrazili naše výzkumy pro Bibli a Vojničův rukopis, a výsledek je tady, kde každý bod odpovídá jedné síti, jedné možné síti a důležitosti toho nejdůležitějšího slova. Ta barva tomu odpovídá, levá strana je Vojnič, pravá strana je Bible. Podívejte se na tu podobnost. Já neříkám, že Vojnič je Bible nebo nějaký biblický text. Jenom říkám, že to, co je Bible, je otevřený jazyk, velmi bohatý a má v tomto zobrazení velmi podobnou strukturu jako Vojničův rukopis. Což je nepřímá indicie, která říká, že Vojnič, pokud je zašifrován, tak velice hloupě, protože odráží nějakou strukturu jazyka, ale s velmi vysokou pravděpodobností vzhledem k NSA a tak dál, to bude otevřený text. Jaký? Nevíme. Takže se jedná s největší pravděpodobností o přirozený jazyk. Může být tedy Vojničův rukopis napsán nějakou zapomenutou odnoží hinštiny nebo jiného jazyka z této oblasti? O dalším hinduistickém zvyku přináší zprávu kronikář Václav Hájek z Libočan. Při přestavbě města se pod kamenným prahem prvního domu v Praze našel zaražený kůl. V jámě u něj hořel oheň, který se nedal uhasit. Jak si tyto podivné skutečnosti máme vysvětlit? Hinduisté vždy úzkostlivě dbali, aby jejich svatyně stály na spojnici nebes s podsvětím. Proto zednický mistr nejprve na přesně určeném místě zarazil do země kůl, aby napíchnul hlavu hada, který podle staré víry podpírá svět. Na vrchol kůlu pak položil základní kámen. Také v českých pověstech narážíme na hady, žijící pod domovním prahem. Gustav Meyrink v povíce Albín uvádí, že Sadbajové vykonávali v andělské zahradě jakýsi přísně tajný rituál zvaný Gonsla. Rozluštění záhady Gonsly se nachází v této části Vojničova rukopisu. Hned na první stránce je studna, která je napájena ze 4 protilehlých zdrojů. Uprostřed ve zvířené vodě se odráží slunce. Takže jsou to vlastně 4 body a v tom pátém hoří kosmický oheň. Tu situaci bychom si měli zapamatovat. Okolo studny stojí 4 postavy, jedna z nich drží v ruce říšské jablko. Podle doktora Vašíčka to může znamenat, že se rituálu zúčastnil i samotný král. Byl to Karel IV. Nebo jeho syn Václav IV. A možná andělskou zahradu navštěvovali oba spolu. Předmět v ruce další postavy totiž připomíná žezlo.
Václav IV. On měl velice kvalitní vzdělání, mluvil několika světovými jazyky a zajímalo ho téměř všechno. Měl velký zájem o astronomii, o astrologii, zajímala ho různá mystéria, zajímaly ho i okultní vědy. Dokonce se dá říci, že se některých rituálů i účastnil. Ve Václavské symbolice nevládne slunce a oheň, jak bychom mohli u římského krále právem očekávat, ale protichůdný element – voda. Stejně jako v Angelově rukopisu se i ve Václavem IV. Objednané Bibli a astrologických spisech objevují skoro nahé ženy v lázních. Druhá stránka skrývá velké překvapení. Doslova nám vyráží dech. Přiznám se, že mě překvapuje, že si toho doposud nikdo nevšiml. Na první pohled vidíme měsíc, obklopený jakýmisi houbovitými útvary. Připomínají pouze ornament na ozdobu. Ale když se podíváme podrobně, když budeme prohledávat kousíček po kousku, tak zjistíme, že v této domnělé změti jsou ukryty čtyři postavy. Tři z nich mají v rukou nádobku s nápojem, jen král svírá říšské jablko a žezlo. Proč autor scénu zakreslil tak, aby se nedala hned rozpoznat? Vykonávali ti čtyři obřad, který by tehdejší společnost odsoudila jako kacírství? Jsem přesvědčen, že to je další důkaz přítomnosti hinduistického bratrstva Sat Bhai. Nádobky obsahují sómu, to byl posvátný nápoj, který sehrával velkou roli v náboženství starých Harijců už před tisíci lety. Mohli ho pít pouze vyvolení. Byl to opojný nápoj, který vyvolával stavy změněného vědomí a jeho poživatelé se tak vlastně dostávali do jiných světů. Připustme, že ve Vojničově rukopisu je skrytý záznam z takovýchto cest. Podle starých sanskrtských textů se pod světem lidí a zvířat nachází sedmero podsvětí, souborně nazývaných Patala, místo radovánek podobné nebesům. Jeho obyvatelé se koupají v léčivých bylinách, takže je neohrožují žádné nemoci. A všude se procházejí milostné dcery Daityů a Dánavů, uchvacující i nejpřísnější askéty. Zachycuje Vojničův rukopis tuto tradiční védskou představu o životě v podsvětí? Sat Bhaiové ji bezesporu museli znát, stejně tak jako rituál s pitím sómy. Není to ale až příliš odvážná hypotéza? Jednotlivé ilustrace na této stránce hovoří jasnou řečí. Téměř každý detail nás přesvědčuje o tom, že jde o posvátné narkotikum. Tajemství sómy doposud nebylo odhaleno. Spekuluje se, že šlo o halucinogenní houbu, snad muchomůrku červenou. Sóma nebyl jen nápoj, ale především bůh, který vládl měsíci, vodám a rostlinám. Všechny tyto atributy jsou v rukopisu hojně zastoupeny. Zaznamenal a zakreslil si Angelo z Florencie své neobyčejné prožitky na pergamen? Zvolil pro tvorbu rukopisu v Evropě neznámý jazyk a písmo, aby se o cestách do jiného světa nedozvěděl někdo nepovolaný? Vyloučit to nelze, ale jednu důležitou okolnost nesmíme opomíjet. Angelo patřil k Sat Bhaiům, jejichž předci k nám urazili tisíce kilometrů. Pokud by se na druhou stranu chtěli dostat prostřednictvím halucinogenů, mohli zůstat v Indii, která k tomu nikdy neměla daleko. Připustme, že by se teorie o Sat Bhaiích mohla zakládat na pravdě.
Čím ale byla pahorkatina na řece Vltavě tak výjimečná, aby se usadili zrovna na ní? Nachází se zde něco, co nemá na světě obdoby a bylo důvodem k založení města Prajága, což znamená obětiště? Folie číslo 86 se liší od všech ostatních. Má rozměry 6 standardních stránek, takže to, co je zde zobrazeno, muselo být velmi výjimečné a bylo nutné to zakreslit v celku. Jsem přesvědčen, že právě tady se nachází řešení celé záhady. Na první pohled vidíme čtverec, tvořený 9 navzájem spojenými kruhovými útvary. Prostřední kruh je o poznání větší. Jednotlivé objekty spojují cesty, hradby i chodby. Při podrobném průzkumu na fólii objevíme siluetu středověkého hradu, gotický chrám a útlou vysokou věž s kruhy po obvodu, která by stejně dobře mohla být minaretem i moderním televizním vysílačem. Je zde plno dalších stavebních a technických prvků, o nichž nemáme ani zdání, k čemu mohly sloužit a proč to všechno autor zakreslil. Velmi mě překvapilo, že v takovém technickém nákresu je taky přimalováno slunce. Vychází v pravém dolním rohu, putuje po azimutu 130 stupňů přes centrální kruh a zapadá v levém horním rohu. Co tím chtěl autor naznačit? Je to klíč, podle kterého jsme schopni odhalit, jaké místo je zde zakresleno? Vědec a autor mnoha odborných publikací, doktor Milan Špůrek, narazil na mapě pražských památek na zajímavou okolnost. Já jsem něco hledal, už ani nevím, jestli to byla ulice nebo nějaký objekt, a tady jsem si všiml jedný zajímavý věci, že tady je rotunda románská svatého Longína, tady je druhá románská rotunda svatého Kříže. A když jsem to spojil, tak jsem se dostal na svatého Víta. A uvnitř je ještě jsou základy té rotundy svatého Víta, kterou to začínalo. A když jsem to propojil, tak vznikla přímka. Tak jsem si říkal, 3 románské rotundy v jedné přímce, to není normální, to už něco znamená. No a tak jsem si vzal kompas geologický a změřil jsem si azimut té přímky a byla kolem 130 stupňů, což v podstatě je pražský slunovrat, letní. Ale to není všechno. Rotunda svatého Kříže má i další významné postavení. Právě přes ní se s hlavní slunovratovou linií kolmo kříží další. Jeden její konec představuje původní románský kostel svatého Klimenta, nad nímž slunce vychází o letním slunovratu. Protilehlou stranu ohraničoval dnes již zbouraný románský kostelík svatého Filipa a Jakuba, který stál za řekou na místě dnešního Arbesova náměstí na Smíchově. Slunce tam zapadá o zimním slunovratu. Pravý dolní kruh představuje rotundu svatého Longina. Levý horní kruh zastupuje baziliku svatého Víta. Vpravo nahoře je svatý Kliment, vlevo dole kostelík svatého Filipa a Jakuba. Přesně uprostřed stojí rotunda svatého Kříže, kruh, jehož význam je zdůrazněn větší velikostí a množstvím unikátních detailů. Folie 68 je zjednodušeným plánkem stejné situace. Opět zde rozpoznáme 5 bodů, které tvoří urbanistický kříž. V něm jsou zbudovány nejstarší románské stavby matky měst. Znovu vidíme vycházející a zapadající slunce a nově také modré plochy. Co asi představují? Vědci dnes již nepochybují, že předměty ve tvaru pyramidy dovedou ve svých útrobách koncentrovat energii. Zvláštní vlastnosti ale vykazují i kruhové věže. Přitahují kosmické záření a zesilují vlastní zemský magnetismus. Jejich účinky se zvyšují v případě geometrického uspořádání do kříže a když jsou obklopeny vodní hladinou. Z tohoto pohledu není možná náhodné, že nejdůležitější ze všech, rotunda svatého Kříže, byla prokazatelně postavena uprostřed rybníka.
Jen tady může ležet pomyslný základní kámen, magický střed města i království. Jen tady mohli Sadbajové najít a překročit vytoužený práh. Doktor Vašíček usuzuje, že symbol, kterým je rotunda na mapě zastoupena, to potvrzuje. Kombinace čtverce a kola představuje spojení nebe a země, průchod mezi dvěma rozdílnými světy, nadpřirozeným a pozemským. Roztočená svastika uprostřed zastupuje slunce. V této podobě ji používali především hinduisté. Sadbajové podle Meyrinka překročili práh. Co tím asi bylo míněno? Pokoušeli se najít bránu do jiné dimenze? Je to příliš fantastická představa? Vědci připouštějí, že paralelní svět se může rozkládat kdysi daleko za hranicemi našeho vesmíru. No a nebo být vzdálen pouhých pár milimetrů od nás. Může se velmi podobat tomu našemu a zároveň se v mnoha ohledech lišit. Jsou to všechno jen nesmyslné dohady? Nebo máme uvěřit, že někdy na počátku 15. století dvorní lékárník Angelos Florencie spolu s dalšími členy bratrstva otevřeli bránu do neznámého exoprostoru a to, co viděli, je zaznamenáno v rukopisu, který je vlastně jakýmsi cestovním deníkem. Z racionálního hlediska se tomu dá těžko uvěřit. Ale vědci v Ostravě ve spolupráci s univerzitami v Brně, Olomouci a v Memphisu dospěli při zkoumání textu Vojničova rukopisu na superpočítači k velmi překvapivému závěru. Vycházeli jsme pouze z matematických a numerických analýz toho textu, případně vizuálních porovnávání s existujícími texty a dialekty a došli jsme ke stejným závěrům, že ty kořeny jsou pravděpodobně někde v oblasti Indie. Což je poměrně silné podpoření teorie pana doktora Vašíčka, že by ten Vojničův rukopis mohl pocházet z těchto míst, nebo ten zdroj, ze kterého byl obsán. Tohle to ještě nikdo nezvážil. Všichni mluví o Vojničově rukopisu jako o originálu, který byl stvořen na zelené louce. Ale mohl by taky obsán z nějakých starších zdrojů, které zanikly. A ty mohou být staré třeba i 10 000 let. Toto překvapivé zjištění samozřejmě nepotvrzuje odvážnou teorii, že Prahu založili členové tajného hinduistického bratrstva, ale každopádně posouvá bádání nad jednou z nejzáhadnějších knih všech dob zase o trochu dál. Profesor Zelinka navíc hovořil o zajímavém artefaktu, jehož původ nám nechtěl na kameru prozradit, než bude jeho autenticita 100% prokázána. Také tato stopa prý ale vede kamsi do oblasti Indie. Tak uvidíme. Rukopis původně tvořilo 272 stran. Neví se kdy a proč více než 30 z nich zmizely. Dochovaná část je v bezvadném stavu, nenese žádné stopy poškození ohněm, vodou ani stářím. Znamená to, že chybějící strany kdo si záměrně odstranil? Pokud ano, proč? Obsahovali přísně tajné informace, nebo v nich byl dokonce ukrytý klíč k bráně do neznáma.